Zane. Fakt jsem nečekal, že budu řešit právě Zayna. A jeho 3 formy, které zatím známe. A prostě kámo Zane, prostě ten stříbrný ninja, nebo co to je. Kámo, já bych se klidně mohl střelit paličí. No ale probíráme Zayna. Tak budeme zase hodný. A než začne můj originál, který bude probíhat fakt vážně. Já to takový úvodní, pokud se vidíte vtip, který asi jste několikrát slyšeli aspoň, ten je, já vám to řeknu, z toho, že Zane zjistil, že robotka, on to by se nechtěl. Jo, tak já se s váma učím a... Čau! Takže. Zane to teď jsem uvítací a teda uvítací já říkal, no. Takže Zane známe jako 3krát, pokud máte rádi Lego Ninjago a pokud nemáte rádi Lego Ninjago a pokud ani nevíte, co je, rád vám to řeknu. Lego, ta značka, která propaguje plastové kostičky, je Minecraft doslova, je teď Fortnite, má to muset vyjadřovat a to můžeme třeba probrat příště, já nevím. A prostě dělá. A je asi zatím nejdelší série s tím animovaným, tak je Lego Ninjago a je fakt na to kámo komunita. Já mám radši ty starší, ale kámo, když se na to prostě podívám, prostě na 3 díl, už jsem u posledního doslova, protože já docela znám všechny ty starý, jako já vím, o čem jako jsou a většinou my jsem vám řekl, co se dělo v pilotních epizodách. Jo, tak radši doma. Takže teď jsme zjistili, co je. Pardon, nevím, kde jsem skončila. Pardon, bratr otevřel dveře. Takže kde jsem to skončil? Jo, já bych vám řekl. Takže máme 3 formy Zayna. Ten, klasický, který je až do Season 3, ten, který je do Season všeho a jeden, který byl v Season jenom 1, teda ne 1, v jedné sezóně a byla jsem jenom ve 3 dílech. No, takže, teď jako originální Zane, ty nebyl sploven, ale vytvořen. Tyjo, to není divný, když to říkám takhle. Potom tu máme náhražku. Zayna jménem Stříbrný ninja. Ne, on se nebyl stříbrný. Byl titanový a bylo to jeho replika, kámo. Tady vám klidně pustím několik scén s tím Zaynem, protože jsem se trošku takhle dal. Takže první tu máme, jak prostě mluví, že to není pravý Zane. Jo? Jo, prostě, chápete. Nevím, proč jsem teď mlčel. A on není pravý Zane, tak počkat. Kdo je teda pravý Zane? A kdo je ten pravý? Replika všichni určitě mi teď řekne do komentář. Prostě je to ten, který byl první. To je. Ale pokud už neexistoval, tak Zane, který byl jen tak vytvořený zase, a byla to replika, získá schopnosti a trošku vědomnosti a potom se mu všechno. Takže pokud Pixel si všechno pamatovala, co on Zane, tak Pixel mu vrátila paměť původního Zayna. Já nevím, jestli to jako pro ně může dít, že třeba jako má radši prostě teď miluje repliku než originálka, který je dead, definitively. Ale on černý prostě, já tam jeho tým vzal jenom kousek toho Zayna. A teď teda vám poslat nějaký ty věci, no. Budu přitom jen mluvit. A teď tady máte v češtině. Jednoho si měl. Tohle se bojím. A z minulosti se mi vybavuje jenom něco. Musíš si vzpomenout na to, kdo jsi. Ty jsi bílý ninja. Já nejsem bílý ninja. Jsem replika. Já mám strach. Ty jsi přece ninja ledu. Ale moje schopnosti ho nezastaví. Protože tam nic není. Je jen ve tvé hlavě.
hlavě. Zavři oči. Zavři oči a uvidíš, že se nemáš čeho bát. Já jsem vytvořil, Ale já ho slyším. Co ještě slyšíš? No a tak. Potom to máme toho. Já nejsem bílý ninja. Pár epizod a je to, budeme říkat, Já nejsem bílý ninja. nebo spíš hloupý Zane. A, Tak kdo tedy jsi? ale mám tu jeden problém. Jaký Zane je nejchytřejší? Vyřadíme bronzovýho nebo rozbitýho. A potom máme originálko nebo to titanovýho. Jo, nechápu, proč mu říkají, kamo, on říkal, že titanový a ne, no byl bílej, kámo, tak prostě neuděláš šedej ninja, kámo. Chytrý místo titanovýho, nebo stříbrného, nebo bílýho titanovej. Ne, prostě jsem řekl titanový šedej. Jo, tak asi tak. Já bych řekl, že by asi vyhrál ve všech okolnostech ten falešný Zane ze sezóny 4, ta jeho náhražka. Takže, protože zažil ještě horší, takže by se uměl líp bojovat, ale potom tak moc neřešil. Takže, tak to je prostě vše. Tohle jsem chtěl s vámi probrat a čau.